Tohle bude jezdec Martin Blažek, Kuky, jezdecká stráje Roman Stice a připraví se Terza Klíčková, Karisma Princezna a dále La Kuku, Largo 11, Tono a Marina 1. Lenka Jirušová s Benem Grand Storm v druhé fázi, zatím nejrychlejší čas 26,43 sekundy, bohužel chyba na poslední překážce druhé fáze, znamená 4 trestné body. Žádáme stavitele parkouru pana Jiraši, nechce jít do strany na Luška Zočí. Zvoněno má jeskyně.